Ahoj, já jsem Švih. A já jsem Hej. A já jsem Vaneska. A já jsem si pro vás připravil hru ve Švihejlenu. No nekecej, ukáž. Koukněte se na to. 10 úrovní, 10 triků, taková cesta. A na co jsou ty hvězdičky? Hvězdičky máš ke každé úrovni 3 a je to taková obtížnost. A když zvládneš všechny 3 obtížnosti, tak získáváš odznak. Tady máme třeba klauna. A co když dostanu toho klauna, tak co s ním mám dělat? Toho klauna si můžeš nalepit třeba na korálek. Jakože jsi to zvládla, jseš... Ty vole, tak to budu mít úplně vystylované švihadlo. A budu frajeři, já už tak těším. Pojď! Co tam máš dál? Mám. Na co je ten kód? Ten kód je, že si vemeš telefon, přiložíš, naskenuješ a zobrazí si ti video, aby si věděla, jak se to vlastně dělá. Oh. Ale potom, během té cesty, dojdeš až k úrovni číslo 10 a to je taková speciální sestava složená z jednotlivých úrovní. A jakmile tohle zvládneš, získáváš diplom, zlatý odznak. Já už to chci. Já už to chci. Tak pojďme na to. Jdem na to? Pojďme. Jdem na to!